Dobrý den, vážení diváci. První zprávou shrneme otázku nového vedení města, které by mělo vzejít z řádných komunálních voleb. Politické uskupení Společně pro Roudnici nad Labem, politické hnutí ANO 2011, SNK Evropští demokraté a KSČM na základě výsledků komunálních voleb v termínu 10. a 11. října 2014 uzavřeli smlouvu o koaliční spolupráci v zastupitelstvu města Roudnice nad Labem. Vzhledem k tomu, že občan města v zákonné lhůtě podal k soudu návrh na neplatnost voleb, jednání ustavujícího zastupitelstva musí být odloženo, a to až do soudního rozhodnutí. Volba nového vedení města Roudnice nad Labem tedy proběhne nejdříve v posledním listopadovém týdnu. O přesném termínu bude úřad občany města nejméně s týdenním předstihem informovat. Uzávěra třídy Tomáše Garrigua Masaryka. Dne 30.10.2014 byl z důvodu nutných oprav kanalizace uzavřen úsek třídy Tomáše Garrigua Masaryka od kina Sokol k výjezdu ze zimního stadionu, a to až do konce měsíce listopadu. Doporučené objízdné trasy vedou ulicemi Sokolská a alej 17. listopadu. Dle informací podaných vedením stavby proběhla kamerová prohlídka místní kanalizace a ta se nachází v natolik havarijním stavu, že je třeba opravy provést ještě v letošním roce. Za případné komplikace se občanům města omlouváme. Úspěšné zákroky městské policie. Dne 7. října 2014 v nočních hodinách bylo všímavými občany v Čechově ulici nahlášeno nebezpečné jednání neznámého muže. Přivolaná hlídka městské policie přímo na místě činu zadržela pachatele vloupání do osobního vozidla Citroen. Jednalo se o 41-letého muže z Lovosic. Pachatel kladl strážníkům aktivní odpor, proto byly vůči němu použity donucovací prostředky a omezena jeho osobní svoboda. V okolí výše uvedené lokality byla krátce poté zjištěna i další vozidla nesoucí znaky vloupání. Muž byl předán a věc nadále šetří policie České republiky. Závěrem chceme jen zdůraznit pozitivní výsledek spolupráce s všímavou veřejností, která upozornila a umožnila tak včasný zásah hlídky v ulicích našeho města. Čestné občanství. V předvečer státního svátku dne 27. října proběhlo v obřadní síni městského úřadu slavnostní předání ocenění významným občanům našeho města. Vše za účasti rodinných příslušníků, blízkých přátel oceněných, členů městského zastupitelstva a zástupců významných roudnických, kulturních a společenských organizací. Panu inženýru Jiřímu Čejkovi bylo uděleno čestné občanství města Roudnice nad Labem, a to především za jeho mimořádné zásluhy o rozvoj, propagaci a pověst města a zároveň projev úcty vedení města za jeho významnou vědeckou činnost a celoživotní působení ve skautském hnutí. Dalším oceněným se stal pan Karel Snětina, kterému bylo uděleno čestné uznání města Roudnice nad Labem in memoriam. Jedná se o nejvyšší osobní vyznamenání udělované městem, které pan Snětina obdržel za svůj výjimečný přínos dlouholeté práci s mládeží a činnosti ve skautském hnutí. Nyní podnikatel roku. Město Roudnice nad Labem tento měsíc vyhlásil ankety podnikatel roku. Cílem této akce je především podpora místních živnostníků a nových i stávajících firem, poskytujících občanům města kvalitní služby. I vy můžete již od 1. listopadu nominovat své favority a tak zařadit své oblíbené roudnické podnikatele do hlasování ve 4 kategoriích. Nejlepší živnostník, obchod, restaurace a služby. Hlasování bude následně probíhat elektronicky opět na stránkách ankety nebo osobně v informačním centru městského úřadu do zvláštního sběrného boxu a potrvá do konce tohoto roku. S
Své nominace můžete vyplňovat již nyní přímo na webové stránce www.roudnicenl.cz/podnikatel. Hazard. V průběhu uplynulých měsíců byla v Roudnici řešena otázka hazardu. Ten byl dlouhodobě přehlíženým negativním jevem, který se zásadně projevuje nejen na občanském soužití obyvatel města, ale především na rodinách chorobních hráčů. Na tento fakt 17. dubna letošního roku poukázal doktor Tomáš Petrák předložením petice, která byla signována několikasty občany našeho města. Městské zastupitelstvo na tuto výzvu reagovalo a na základě jeho rozhodnutí byl ekonomickým odborem městského úřadu vyhotoven návrh obecně závazné vyhlášky. Ta však na posledním zasedání nebyla schválena kvůli protichůdným hlasům z veřejnosti. Z tohoto důvodu se 19. listopadu tohoto roku od 17 hodin uskuteční v sále kulturního domu na Husově náměstí veřejné jednání, zda na území města Roudnice nad Labem zachovat, omezit nebo úplně zakázat provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her, jako jsou výherní hrací automaty, videoloterijní terminály. Diskuze je svolána na základě dvou podaných žádostí k projednání zastupitelstvem. První je pro úplný zákaz provozování těchto zařízení a druhá pro jejich zachování. Veřejného jednání se zúčastní členové zastupitelstva města Roudnice nad Labem, pozváni budou i odborníci a zástupci provozovatelů. Pokud vás zajímá budoucnost hazardu v našem městě, přijďte, zúčastněte se této diskuze a využijte možnost se také vyjádřit k této problematice. Těšíme se na vaši účast. Návštěva starosty města na pozvání ředitele firmy Johnson Controls. Následující příspěvek je věnován návštěvě firmy Johnson Controls v Roudnici nad Labem. Starosta města, pan Vladimír Urban, přijal pozvání jejího ředitele, aby se seznámil s aktuálním stavem jednoho z největších zaměstnavatelů na Roudnicku. S jakými pocity, pane starosto, přicházíte z této firmy? Tak nebyl jsem tam poprvé, chodil jsem tam pravidelně, ale četnost návštěv se zvýšila od doby, kdy Johnson Control avizoval, že by měli tlumit výrobu. Nicméně při dnešní návštěvě jsem byl velmi potěšen, protože informace pana ředitela zněla, máme výrobu na dalších x let dopředu a budeme nabírat nové zaměstnance. Takže to je pozitivní informace pro město i pro občany města, protože Johnson vlastně patří k jedním ze zásadních zaměstnavatelů. Určitě je to jeden z největších zaměstnavatelů a pokud teda zaměstnavatelé mají zaměstnance a firmám se daří, tak se bude dařit i lidem, kteří žijí v Roudnici a bude se dařit teda i našemu městu. Jak vlastně vy jako radnice můžete pomoci těmto zaměstnavatelům? Tak my nějak zvlášť pomoc nemůžeme, je to věc zaměstnavatele, jeho nabídky, my můžeme šířit jako jeho nabídku v našich médiích, je to spolupráce s úřady práce, mimochodem byla velice dobře kvitovaná s naším úřadem práce, jak při odchodu zaměstnanců, tak při novém náboru, můžeme vycházet vstříc, protože Johnson Control dováží řadu zaměstnanců, teďko se tam připravuje rekonstrukce zastávky, takže v tomhle tomu můžeme jim nějak pomoci. Máte nějakou další informaci, dobrou informaci pro naše spoluobčany, která se týká Johnson Controls? Tak Johnson Control, jak už jsem řekl, má práci na řadu let a bude přibírat a vlastně není to stará firma, Johnson Control tady oslaví v příštím roce 20. výročí a věřím, že přinejmenším dalších 20 let tady zase bude. Dobrý den, právě jsme si popovídali s panem starostou a my jsme teď přímo v Johnson Controls. Představte našim divákům vlastně místo, kde se nacházíme. Dobrý den, nacházíme se v prezentačních prostorách Roudnického závodu, kde zaměstnanci vidí výsledky své kvalitní práce. Situace v Johnsonu se poměrně změnila. Jakým směrem a proč?
Tak, my jsme rádi, že Roudnický závod pokračuje, což bych chtěl vyzvinout zejména ten fakt, že je to zásluha úsilí našich zaměstnanců. Jsem rád, že roudnické potahy mají ve světě zvuk, což přináší i ten fakt, že je tady zajištěna práce na dlouhá léta dopředu. Vy vlastně teď momentálně nabíráte nové zaměstnance. Koho? Nabíráme zejména operátory šicích strojů, ale i střihače, skladníky a zásobovačky. Kdo se tady může hlásit? Tak v zásadě se může hlásit kdokoliv. My naučíme práci nebo ty pracovní postupy každého. Záleží, zda má chuť pracovat a také samozřejmě zdravotní stav. Jakým způsobem tedy kontaktovat firmu? Tak můžete volat na telefonní čísla, která vidíte na obrazovce, anebo se osobně dostavit do našeho závodu. Z jakých lokalit vlastně nabíráte vaše zaměstnance? Nabíráme zejména z lokalit Roudnicko, Litoměřicko, Štětí, Lovosice a Ústí nad Labem. Je to zejména z důvodu dopravní obslužnosti. V jakém horizontu tedy budete navyšovat a do jakých počtů? Tak nyní máme asi 950 zaměstnanců a v nejbližší době díky rostoucím zakázkám nabereme dalších 100 lidí. Z našich obrázků je patrné, že se rozšiřuje i část vlastně ve vaší hale. Co se tam děje? Tak máte asi na mysli nové středisko náhradních dílů, kde stavíme velký sklad, tomu říkáme sklad na kolečkách, je to v zásadě zabere téměř polovinu naší haly a bude to centrální středisko pro náhradní dílu pro Johnson Controls pro Evropu. Kdy vlastně bude končit, nebo kdy uvedete do provozu? Tak už to je na spadnutí, je to řekněme v řádu několika málo týdnů. Ukážete nám? Určitě, rádi vás pozveme. Díky a zase někdy u vás, naschledanou. Děkuji, mějte se, naschledanou. Kronikář. Rada města pozvala na své zasedání pana Krauskopa, bývalého kronikáře města, aby mu za jeho dlouholetou práci pro město poděkovala. Dík vyjádřil starosta města pan Vladimír Urban a místostarosta Zdeněk Kubínek. Oba ocenili dlouholetou angažovanost pana Krauskopa ve veřejném životě, tak spolupráci při dokumentaci života města ve funkci městského kronikáře. Nechyběl symbolický přípitek na zdraví a předání daru jako projevu úcty a díků. Za redakci se připojujeme s přáním pevného zdraví do dalších let. Vysvěcení pracoviště Charity v Jungmanově ulici. Pracoviště Roudnické Charity v Jungmanově ulici v úterý 4. listopadu přivítalo vážené hosty. V rámci slavnostního otevření nově zrekonstruovaného nízkoprahového klubu a dalších prostor Charity došlo i k jejich požehnání. Příchozí si prohlédli celé zázemí a provozní prostory, které doznaly výrazných pozitivních změn. Charitě budou sloužit prostory v prvním a třetím nadzemním podlaží. Dále pak v přízemí vpravo našel své místo i charitní šatník. Nové prostory žehnal světící biskup pražský monsignor Karel Herbst. Diakonická společnost v Krápčicích letos slaví neuvěřitelných 150 let. Dlouhodobě se specializuje na péči o seniory a lidi s Alzheimerovou nemocí. Nejen v této oblasti je ostatně Krápčické středisko českým průkopníkem. Veškerá péče v domově je totiž pojata s daleko větším ohledem na každého jednotlivce a jeho osobnost. Nyní můžete nahlédnout do interiéru Krápčického domova prostřednictvím naší obrazovky i vy. Oslavy výročí se uskutečnily 2. listopadu dnem otevřených dveří v Krápčickém středisku a následně v kostele. Sami vidíte, že zájem o návštěvu domova byl nemalý. A co na to říkali návštěvníci? A jak se vám to dneska líbilo? No úžasný. Delší dobu jsem tady nebyla a ve srovnání s tím, jak to kdysi tady vypadalo, tak to je prostě nebe a dudy. Co vás zaujalo? Barevnost, obrovská barevnost domova a není to takový fádní, šedá barva, která těm seniorům moc by do života radosti nepřinesla. Barva jim sluší.
No určitě. Jako když starý člověk si krásně učeše, některé ženy se barví, že do posledního věku. Mojí mamince je 87 roku a stále si barví vlasy. A když jsem říkala, mami, nenecháš si to odrůst? Ne, lidi mě takhle znají a mnozí by mě ani nepoznali. Máte nějaký vzkaz pro provozovatele? Vzkaz. No, aby, že mu fandím, aby dál takhle pokračoval, protože takovýhle zařízení v naší republice, myslím, není moc. A diakonii mám ráda, takže ji fandím proto i. Držme jí palce. Děkuju. Vaše pocity z dnešního dne? No skvělý, byl jsem tady podruhý. Poprvé jsem tady byla ve stádiu zrodu, kdy pan farář Erdinger akorát dobudoval jídelnu. A teď jsem tady podruhé, kde je to teda krásný. A snad můžu prozradit, že váš pan ředitel se povedl, protože je to mužák. Nějaký vzkaz pro něho? Ať se mu dál dobře daří. Držím mu palce. Děkuju. Dobrý den. Dnes jste strávila den v Krapčicích, jak se vám to líbilo? Už jsem tady podruhé a líbí se mi to čím dál víc. Já jsem na začátku 90. let, když nastoupil nový ministr, tak jsem mu ukazovala mapku středisek diakonie, aby věděl, že nejsou jenom příspěvkové organizace, domovy důchodců a ústavy sociální péče. Krapčice byly vždycky vzorem, takový začátek té nové etapy. Zůstali vzorem? Myslím, že zůstali vzorem. A že mají šanci být tím vzorem i nadále. A co vás nejvíce zaujalo? Zaujalo mě, že to, že co tady začínalo před lety, tak se rozšířilo po celém domově. Dříve to byla taková mozaika a teď je to difuzně rozšířené po celém domově. Všechna ta krásná zákoutí a ty báječné vztahy k těm uživatelům služeb jsou mimořádné. Já děkuju a teď už vás čeká bohoslužba, tak se mějte krásně. Díky. Roudnické muzeum ve středu zahájilo vernisáží dvě nové výstavy. Návštěvníky přivítal úvodním slovem ředitel muzea doktor Trefný. Že jste se přišli podívat k nám na výstavu do Podřebského muzea. My jsme až teď s hrůzou zjistili, že zatím jsme tuhle výstavu, kterou jsme nedávno nainstalovali, viděli pouze za denního světla. Takže až dneska jsme zjistili, že to světýlko nám tady trošku nedostačuje, takže za to se strašně omlouváme a slibujeme, že příště už tady toho světla bude méně, ale jako správní vystavovatelé z našich pochybení musíme udělat ctnost, takže musíme říct, že to je umělecký záměr nebo něco takového. Ale až přijdete se svými rodinami nebo s členy jiných spolků se podívat, tak určitě uvidíte vše naprosto jasně a zřetelně, takže to je jenom úvodem. Já bych chtěl říct jednu věc, že ta výstava je věnována vlastně nejrůznějším roudnickým spolkům, nejrůzněji zaměřeným. A de facto, když se potom budete probírat tu výstavu, jak těmi textovými materiály, tak i těmi obrazy, tak zjistíte, že ta výstava ani tak není o těch spolcích, jako vlastně, že je to takové zrcadlo Roudnice v době před 100 lety. Takže Roudnice v té době měla místy 85 občanských spolků, ať už to byly spolky sportovní, ať už to byly spolky typu Sokola, ať už to byly spolky všeobecně vzdělávací, dělnické. Takže krásně to dokládá takovou diverzitu té společnosti a dokládá to to, že ti lidé před více než 100 lety neměli televizi, neseděli doma, sdružovali se, byli aktivní na nejrůznějších polích, ať už tedy od sportu přes kulturu po další aktivity. A když se tím člověk probírá, tak skutečně dýchne na člověka takový závan času dávno minulých. A jak jsem řekl, je to takové i zrcadlo historie Roudnice z té doby před 100 a více lety, protože myslím si, že nejstarší spolky jsou tam někde kolem poloviny 19. století, takže je to více než 100 let, tak to přišel opozdělec ještě nějaký.
Já budu velice rád, když se vám výstava bude líbit, budu velice rád, když sem opakovaně přijdete, protože určitě řada z vás v těch vystavovaných exponátech nalezne i nějakou osobní vazbu vašich předků, starších či mladších, kteří byli členy toho či onoho spolku, takže de facto se ta výstava bude týkat nějakým přeneseným způsobem i vás. Já bych velice chtěl poděkovat Rolnickému klubu numizmatiku. Tak teď nevím, kde pak máme. Pan Šťástka skromný velice a vždycky se schovává a utíká, ale pan Kužel, který, ano, pan Kužel, člen dobrovolného hasičstva rovněž, bez vlastně těchto kolegů bychom nemohli tu výstavu uskutečnit, ačkoliv třeba v našich fondech muzejních máme baráčnickou sbírku, protože baráčnice asi před 10 lety ukončili činnost a předali nám kompletně celou tu jejich pozůstalost, tak řada věcí, jako jsou třeba hasiči, sportovní spolky, k těm máme spíše archiválie, dokumenty, než 3D exponáty, takže díky klubu roudnických numizmatiků a sběratelům drobných starožitností, s kterýmž to velice intenzivně spolupracujeme, tak máme k dispozici vlastně mnoho zajímavých exponátů, ať už fotografií nebo i vlastních tedy 3D artefaktů, které nějakým způsobem pomohly dotvořit tuto výstavu, takže jim patří obrovský. Co by měli diváci vidět o právě otevřené výstavě? Právě otevřené dvě výstavy mají za úkol přiblížit návštěvníkům, jak se žilo v době CAK monarchie Rakousko-Uherské. Není tady obsažená žádná vojenská tématika, byl to náš záměr, protože v dnešní době vládne takový ten trend výstavy, které se týkají zahájení první světové války. Od toho jsme se trošičku odklonili, protože nám přišlo, že zůstává v pozadí taková ta každodennost, všední život, který plynul navzdory těm válečným útrapám dál a dál. Návštěvníci se seznámí nejdříve s postavením například žen, dále teda například s Hilsneriádou, což byla taková mediální kauza konce 19. století, a postupně tou výstavou se projdou až k té sociální otázce, s palčivým sociálním otázkám, které třeba vládly. Závěr výstavy 2D, to je, co vidíte za mnou, je představují vystavené originály rakousko-uherských bankovek a postupně přechází návštěvník do té části, která je věnována výstavě s názvem Spolková činnost na Podřipsku do roku 1918. My jsme vycházeli z takového historicky podloženého faktu, že v roce 1904 bylo v Roudnici registrováno 82 spolků a té občanské aktivity bylo poměrně hojné množství a stálo za to určitě zděděné, získané nebo vypůjčené archiválie vystavit. Já bych chtěla na tomto místě ještě poděkovat Roudnickému klubu numizmatiků a Sboru dobrovolného hasičstva. Obě dvě skupiny zapůjčily vystavené exponáty, takže jim patří také náš dík a určitě se podíleli i na instalaci a na zdárném průběhu a začátku té výstavy. Dokdy vlastně výstava bude? Výstava věnovaná každodennosti životu CAK Rakousko-Uherské monarchii bude k vidění do konce ledna 2015 a spolková činnost na Podřipsku o měsíc déle do konce února 2015. Takže naschledanou u vás v muzeu. Těšíme se na vás, naschledanou. A to byla poslední informace tohoto zpravodajského bloku. Příště zase naschledanou.